čtyři způsoby, jak další dobu zacházet s volnýma penězma. První jasný je penzíko, penzijní připojištění. Penze se dožijeme všichni. Ty penze, které nám nabídne stát, nebudou dostačující a spoření nebo penzijní připojištění je dotované, je to jistý produkt. Ten druhý způsob, většina z nás to tuší, je ukládání peněz do nemovitosti, ať už bytu nebo domu. Zase je to určitá jistota, která nás drží tam, kde chceme žít, tam, kde chceme bydlet. Třetí způsob, když máme víc než několik set korun volných prostředků měsíčně, je určitě ukládání do nějakých investičních fondů. Tam je vyšší míra rizika, ale po delší dobu ukládání zjistíme, že máme prostě vždycky vyšší zhodnocení. A čtvrtý způsob pro ty, co jsou ochotní se něco naučit, co víc vydrží, je jít setrvale do něčeho spekulativního. Ať už do ropy nebo do bitcoinu, nebo se naučit sbírat známky nebo cokoliv jiného. Prostě naučit se něčemu se setrvale věnovat a díky tomu věřit, že na tom dosáhnu vyšší zhodnocení než většina lidí. Stačí málo a zvládnete to.